V našem historickém okénku bychom si mohli připomenout 400. výročí bitvy na Bílé hoře i to, co po ní následovalo. Co nám k tomu řeknete, pane Zbořile? No tak nepřipomínáme si to, nebudeme si to připomínat jenom my. I na Praze 6 se chystají nějaké oslavy nebo nějaká teatralizace toho data, jenomže to nebude možné uskutečnit kvůli pandemii v tom rozsahu, jak si mysleli, ale skutečně to ku podivu to výročí 400. vzbudilo jakýsi zájem, dokonce podle anoncovaného pořadu České televize skupina historiků o tom mluví se vší vážnosti, uvádí, že staroměstská exekuce byla, která byla důsledkem tedy bitvy na Bílé hoře, že byla nejkrvavější událostí, která se odehrála na území Prahy jako akt pomsty nad takzvanými zbouřenci a také nad zánikou myšlenky stavovského státu. Takže uvidíme, jak se s tím česká veřejnost vypořádá. Dokonce Česká televize už nejenom se vyvarovala toho pompézního předvádění Mariánského sloupu na Staroměstském náměstí, ale ukázala tam lidi a děti v doprovodu rodičů, jak se ptají, k čemu je těch 27 křížků na chodníku před torzem staroměstské radnice. Mě to překvapilo, když se na Praze 6 tak usilovně starají o to, na které sochy a osobnosti máme vzpomínat a na které máme zapomenout, že si nedali práci s tím, aby alespoň zjistili, kteří ti významní představitelé direktoria stavovského tam byli popraveni. Já si myslím, že by to ta jejich jména nedali dohromady ani mnozí studenti historie na Karlově univerzitě a možná ani někteří jejich učitele. Ta událost se samozřejmě díky těm obstavnostem mimořádná, kdo dneska umí vzpomínat na Václava Budovce z Budova, významného diplomata evropského formátu, mimochodem autora spisku Anti-Alkoran, ve kterém se vyjadřuje někdy v roce 1614 už k invazi islámu a útoku prostřednictvím Osmanské říše do Evropy, kdo si ještě umí vzpomenout na Jana Jesenia, nejvyššího představitele pražského vysokého učení, který tam byl čtvrcen a sťat a týrán na tom pražském neobnoveném popravišti, ale dokonce by mě zajímalo, jestli se ještě někdo zajímal o tom, kde jsou ty hlavy popravený, které byly po nějakou dobu vyvěšeny až do příchodu se protestantské armády, která zvítězila v jedné z dílčích bitev 30. války nad katolickými vojsky, tak kam ty hlavy zmizely a zda by vlastně, když už tam stojí ten Mariánský sloup, jestli by se také neměli instalovat pětním způsobem ty hlavy popravených a umučených, protože ten akt byl, to byl deterent, to bylo zastrašování vzpůrného obyvatelstva Českého království, ale kdo ví o kronice české obhajoby stavovského povstání, které následuje na
jako reakce na obnovené zřízení zemské a další souvislosti. A pak, kdo si vlastně uvědomuje, že důsledky bělohorské bitvy znamenají nejenom konfiskaci majetku nekatolické šlechty, ale potom i další restituce majetkové a odstartování řetězů, konfiskací a restitucí majetkových, který pokračuje až vlastně do současnosti. I dnes bychom našli v dějinách nebo v genealogii rodů, které usilují o nějaké restituce a kterým skutečně bylo něco skonfiskováno v minulosti, tak tam bychom našli jistě spoustu rodů a osobností, které mají vztah až k tomu 400. výročí střetnutí protestantských a katolických vojsk na Bílé hoře.